Tak mluv, Vojtíku. Já ne. Tak vypadni do prdele. Tak začni svým úvodem. Všechno sežral, koko. Marku, dones nám balík, prosím. My to nezvládneme bez tvé obsluhy. A cibulový kroužky k tomu. A pamatuj si, obsluhy bez prava. Slyšíš to, někdo klepe? Dále? Tady je poštěvák Ondra. Poštěváky mám rád. Pojď si sednout. Give me this shit. Dej to víc dolů, ne? OK, tady je balík. Tady je balík. A tady je Petr. Jste mě rozbalili úplně v kluci. Nešaj mi na prdel. Are we good? Yeah. Tak to se s vámi loučíme. Vlastně ručně vyrobená obálka, handjob. Ty to fakt vypadá, že se na to někdo vystříkal. Ne, tam je nějaký velký psaní. Teď se to roztrhnu, vole. What is this? Ty vole. Prachy nám poslal. For play use only. Fuck! Euro. To jsou dobrý padělky, ty vole. To jo. Tam, kdyby tam nebylo to šapito a napsáno... Myslíš, že nám to Vietnamci vezmou v shopu? Ty vole, takový balík, já už jsem přišel, že jsem bátej, kurva. YouTube money. YouTube money nám přišli. No. Tady máš ty. Dej mi víc, ty jsi jeden. Vole, přijď prachy, vole, sežer si to, vole. Kaču, pojď to uklidit. Byl bych moc rád, kdybys natočil alespoň krátké unboxingové video s tímto balíkem. Pro uchyláka Péťu. A než jsem uchyl, že ne. Ne, ale já vidím, jak je to dlouhý, takže to bude zase hodinový unboxing. Ahoj Petře. Sledujte asi od tvých 12 tisíc, já bych 12 let. Od tvých 12. Sleduji tě od tvých 12 let. Byl jsi takový hezký klučina, fotil jsem se tě ze svýho kamionu. Chceš, abych to sundal, co? Sleduji tě asi od tvých 12 000 subs a rozhodně toho nelituji. Díky. U tvých videí jsem mnohokrát pobal a doufám, že nikdy nepřestaneš natáčet. Proto ti, nic nedávej, proto ti posílám tenhle balík a někdo mi volá. Chypni to. A proto ti posílám tenhle balík s vysypaným šuplíkem, aby jsem tě alespoň trochu motivoval a taky se chci omluvit za škrabopis, už takhle to píšu půl dne, abys to po mně přečetl. Nevím, jak se končí dopis, tak třeba stop. Stop. Richard Soukup, 13 let, Litvínov. 13 let? A sleduje tě od 12 000 subscribů, to je dlouho. No to už. To je tak Což znamená, že tomu Brukovi mohlo být 11, no. To ti bude 11, jsi začal sledovat. Ty vole, už takhle brzo se spustil do degenerace naší mládeže. Já jsem takový člověk. Neustále vybývání mozku. Byl bych také rád, kdybys do videa pozdravil mě, Michala, Mácha, Matyáše Rabila a Petra Vrš. Petra Vrška. Ahoj Richarde, ahoj Michale, ahoj Matyáši, ahoj Péťa. Díky, zlepšuj svou tvorbu a nepřestaň natáčet, ahoj. Název mýho YouTube kanálu je Gvevy.cz. Dopis napsán 27.10.2014. Tato zpráva se samozničí do 10 vteřin. Samospráva. Samospráva. To teda trvalo docela dlouho, než to přišlo. Takže moc děkuju za takový hezký dopis. Co tu máme teď hezkýho? Brčko. Ještě v tom je zbytek koksu. Tady Vojto, ty vole. to umí. Já dám tobě. To zakraje z části tvůj obličej. Ale tady je ten koks, ty vole. Díky moc. Že tady sjedem jak ty svině. Já si tam lajdu, vole. Dobrý. Velice pěkný obsah balíčku, děkuji. Je to takové hladké a jemné. Policie čere zítra u nás. Tady si můžeme Zapracovat na to. Rádo vyhrát. tady si můžeme sehnat víc z toho, prej. Ještě je tam kulička. Nechci to vidět. Doufám, že jo. Dělej. Dáme tam slovo ještě na tohle, hele. To bylo hrozný. Máš úplně všude, ale. To je jedno. Střílet lidi. To je jak v Countrech teď.
Jak jako v Counter, máš taky takovýhle zbraně, jo? Ne, to máš lepší. Glock tam je, ne? Bacha, padá zásobák. Dík, mě už ty nože potom Papír. Vojtěchově házet nebaví. Tady je něco pro tebe. Super, ty vole. Ale kdybyste chtěli posílit mi toaleťák, protože mi vždycky dojde a nemám se do čeho utírat. Že? Že? No, Že? Já nejsem hovna, abys tě zabalila do děl. Ticho, Bobky, nemluvěj. Oh shit. Já chci ten koks. Credit card. ale Tesco. A je tam jahůdka, ty vole. Ach, určitě. To není záchodová, to papír. To je co noční vidění. To je kaleidoskop. Kaleidoskop. Co tam vidíš, pěknýho Vidíš obrazu. to? Jo! Ale chceš vidět totální sračky? Kmín mletý. Podívej se tady vlevo. To totální sračky. Pane bože, nevidím na oko. Tohle jste ještě nedostali, děkuji. Ty ne, no. Máme málo kmínu, posílejte jenom kmín. Kolik už jich má? Já nevím, já tu prodávat do restaurací. A to je všechno. Hovno tady zase obrázek ještě. Tady je smajlík, hele. Zdeští znameny, no. Píče, tady je křížovka, jeden. S násilím odveden naše. Nesem. Vyhnán. Vyhnán. To nesen, vole. Odstín moře. Blankitná moc. Na 4. Blankitná moc. To se tam nebude, viď? Moc jenom. Omastek na 3. Vojtěch? Tuk. Vojtěch? Tak, Vojtěch? Tučné prase, Vojtěch? Vojtěch? Tučné prase. Pero. Dick. To je na 4, vole. No? Deja. De Janeiro. Rio de Janeiro, to vím, ty vole. Já vím něco z té skřižovky, kurva. Vchod na 5. Vstup. Dveře. Jak se maďarsky řekne bývalá zkratka? To nevíš. Jak? No taky ne. Auto pro děti z Klokánku. Čínskou delegaci. V jejímž čele byl viceguvernér provincie Anhui Pan Fang. Trošku se vidíte, Kumín. kluci. Anhoj pan Fang. Jak to tady rozjedem tu zábavičku. Chudý. Kam jsi zmizel? Feťáku. Jo, je to tam dostatečně. Ty jsi strana Fetko, vole. Nech nám taky něco. Může být šťastný. Co když to není mouka, vole, a fakt budeme nafarčení? Pak bude skvětat ta tvoje, vole, úžasná tvorba, vole. 6 hodin v kuse, vole, no. Jeden Ty vole, si udělám nový rank v CSK s tím, vole. To je debil, on to fakt do té huby dá, ty vole. Tak schválně. To jsem, nežer to! Ty vole, zrovna titulní stránku. To je notebook herní. Chceš okolo strip? Chceš okolo strip? Jo. To je super. Dej mi tu zbraň, vole. Počkej, Pečo, jsi na drogách, tak klidu. Kurva. Dobré, co tě ty nebyla. Kurva, chci to taky zkusit. Fuj. Tak jo, my děkujeme za balíček. Teď to tady pozbírejte ten bordel rychle. Ty prachy si beru já, vole, i ten fet. Děkujeme panu Poštěvákovi Markovi, že nám dali tento hezký balík od Richarda Soukupa. Děkujeme za balíček a hloučíme se s vámi. Tak se mějte fanfárově. Stejně tohleto video bude až po obojí. Zítra bude tohle video, drž hubu, já budu pracovat celý den, abych ho vydal. Až si dám country teda, víte. Aspoň rank 3. Ustřihneš začátek a konec, Jo. Kde je ten fet? To je mouka. Já jsem FBI. Koukáš, víš, co tam měl tu, tam to... FBI agent, který střeží toto zelený plátno, vypadni, odsaď. Zapomněl jsem roli. Ne, já nevím.